Mamo. A ty bolesti u srdce máte dlouhodobě? No, v poslední době, jo. V kolika letech jste podstoupila tu interrupci? Myslím potrat. V 15, 17 a v 19. Chtěla jsem jít školu. Nějaké drogy berete? Ne, žádné drogy neberu. A můj druh taky ne. V 6 letech jste prodělala operaci zánětu appendixu, je to tak? A váš otec, silný kuřák, alkoholik. A co vy? Alkohol? Já vůbec. On už teď taky dlouho nepije. Jenom když zemřela máma, tak hodně pil. V kterém roce zemřela? Já jsem šla do děcáku, mi bylo přesně 14, sestře rok. Mámě bylo 28, když zemřela, byla ročník 73. A na co zemřela? Příbuzní ji očarovali a do 3 měsíců zemřela. Jste v pořádku. Jste jenom nervózní. Nicméně je důležité znát vaši rodinnou zátěž. Jablko nepadá daleko od stromu. Znáte torčení? To je obraz toho, co nazýváme slovem dědičnost. Proto je důležité znát duševní pochody a nemoci svých rodičů a prarodičů. Abyste sama věděla, jak budete chybovat vy, čím budete obtěžovat své okolí a na co z největší pravděpodobností zemřete. Ahoj. Čau. Píči, ty vole. Co je na něm, jo? Co s tím Ale je? jak si doděláš školu, půjdeš na učňák, kup si telefon, já ti to nebráním. Do té doby budeš mít tady ten telefon. Dělá si máma? Jak ji udělám? Tak vydrž. Mám to dobrý? Tady, myslíš tady? Jo. A teď ty zavři, ukáž. Šup. Takhle si jdeš hledat práci, jo? Takhle průsvitná. Jsi zmalovaná jako kurva. Hlavně, že se s kurvou baví ze zhora. To je tvoje kamarádka, ne? Moje ne, já se s ní nebavím. Ale uvědomuješ si, co ty vypouštíš z huby. Hele, kuky, nesmrdím, asi se nestihla umýt. Ne, nesmrdíš, voníš. Ne, co tohle? Jo, dobré, ale tohle tričko změla lepší bez tohohle. Sundám to, nechám jenom tady to zase, převlíknu to. Ne, nech to už tak. Dobrý, jo. Poslušej, kluci jsou blbý. A víš, že jo, tady máš aspoň příklad. Tady máme minilinku, na které se šijou menší zakázky. Tady se vlastně dokončují oděvy, balí se, čistí. Tady speciální lepící stroje a tady další menší linka.
teda vůbec nechápu, kdo vás doporučil, protože podle toho životopisu a podle té vaší téměř nulté praxe vás nemůžeme přijmout. Vy jste byla 3 roky doma, na školách ta praxe je téměř nulová a já to nevidím. No jak máme praxi, když mě vlastně nikdy nechtějí vzít bez praxe? Já vám rozumím, ale my vyrábíme obleky, které se vyváží do celé Evropské unie i mimo ní a to není vhodná pozice tady u nás pro vás. A můžu vám ale dát doporučení. Tady kousíček je firma, jmenuje se VD a tam by to možná pro vás mohlo být vhodné. Zaměstnávají lidi, nechci říkat, že vy do té skupiny patříte, ale zaměstnávají sociálně handicapované lidi. Já jsem se tam už byla ptát a teď tam vlastně mají technické odstavení, takže jako nemají žádný kšefty. Jste technickou odstávku. Tak ta situace se může vždycky zlepšit, že? Dneska je tak a za měsíc, za 2 bude jinak, takže určitě to nepřestávat zkoušet. Jo? Já když se dívám, tak ta vaše praxe vlastně uklízíte asi, že? Částečně. A dětí máte kolik? 1. To prostě hnedka po škole mít děti, to prostě není moc optimální pro start nějaké kariéry, takže u nás bohužel. Je mi to líto, budu držet pěstí. Jo. Taky se musím nějak udržet. Taky nemám teďko. Kanána nebučí. Tady kurda Ukrajince, dík, ale musia čekat aj jiné. Musíš si počkat jako každý jiný. Já ty peníze potřebuju. Ale nenudně, aby ti tady rozbil to auto. Nevyhrožuj, Davide. Šum. Já, jako každý potřebuje peníze, nejsi sám. Příště, jestli chceš práci, tak se nechovej jako židák. Hele, my nepotřebujeme kupovat teď lednici. Můžeme to klidně dávat na balkon. Stejně je tam zima. Tady v přízemí, jak jo? Jsi normální, Žanet? Neser mě do prdele, co chceš, aby tady chodil lidi a brali nám to? Moc dobře víš, že se starám o tebe, o kukačku. Její táta na ní serej, ty brácho na ní serej, neser mě, tady s tím. Neser mě, ty mi nebudeš říkat, co mám platit. Jasný? Ty debile jeden, kdyby ti nevzali řidičák, tak máš dávno práci. Ty moc dobře víš, že mi vzali řidičák, protože jsem černý, neser mě, Žanet. Ne, protože jsi debil, proto ti to vzali. Jsem takhle nemluv, ty krávo zasraná. Jasný? Na mě hlas nezvyšuj. Já za tebe budu zvyšovat. Nebudeš na mě zvyšovat No to hlas. teda budu, Frérko. A přeloukou už vůbec ne, ty Zales. ty jeden debilní. Ty debile jeden. Kreten. Za to, že je černej, protože jsi čurák. Kukačko! Kukačko! Co tady zvete? Starejte se o sebe, jo? Kukačko, pojď domů! To je moje místo. Já jsem se kvůli tobě ještě nestihla ani najíst. Hele, do školy si nešla, tak tady jíst nebudeš. Já nevím, proč ti platíme tam obědy. Co ty tu připočítáváš obědy, ale to je večeře. Jste ale buzeranti. Máš čas na ráno? Ty kluk je feťák. Čím bys tím těhotná? Ale drž hubu, jo? Ale holčičko, se mu takhle nemluv. Ještě jednou vás spolu uvidím. Oba dva dostanete přes držku. Jasný? Co se máš učit?
Hele, škola je snad přednější, ne? Kluci ti neutečou, na to máš ještě hodně času, Flérko, nemyslíš? Komu se na mě? Chci taky dopadnout? Být blbá, co? A hele, nemohla bych chodit na doučování k ty šlapce nahoru k Andreji? Však s těma Němcema umím mluvit jazykem, romským jazykem. Hele, co si o sobě myslíš, ty buzíku, ty mě mlátit nebudeš, rozumíš? Jdi na pokoj. A ty nebuď pitomá. Tady si to otevři. Koukej, tohle jak vyplníš, dostaneš najíst. Jasný? Jenom jsem trochu překvapená. Ahoj. No teď mi volali zpátky Eveniu, schání tam servírku. Jako dobrý peníze. Pecka dýška. Ne, jako si máš love, no. To není práce pro mě. Takhle někde v noci lítat mezi chlapama, to jako vůbec. Dobře, no. Co dělá ta štětka? Aby šla dělat servírku do 5. Avenue. Hlázen. Tam nepůjdeš, aby si se mnou courala po hospodách. Pojď sám, prosím tě. Vedu, dík. Žánet, běž domů, to nemá cenu. Jak dlouho? To musíš teda jít. Jdeš? Když půjdeš tam, tak ti neuvěří, já jdu s tebou. Já už se teď ale do toho počítače nedostanu, i kdybych chtěla. Je mi líto. Když přijdete s takovýmto časovým zpožděním, tak dochází k hlášení o tom, že tady pán zanedbal nahlašovací povinnost. Jednu absenci už tady má, takže na veškerou podporu v nezaměstnanosti ztratí nárok. Ale já vám říkám, že nám holka vůbec v noci nespí. Taky kvůli tomu jsme i zaspali. Ona černo vážně nepracuje. Ještě ráno se sám připravil, že sem pojede, prosím vás. Ale takhle jsou bohužel nastavena kritéria sociální pomoci. Kdo je chce čerpat, tak se jim musí přizpůsobit. Přijít včas 3krát do měsíce není zas tak náročná podmínka, ne? Zbytečně tady plynul po reportérech. Co mělo být? No to je jedno konečný radikální řešení. Jaký? Chceš zabíjet cikány? Demonstranti tvrdí, že Romové jsou zvýhodňováni. V těchto domácnostech však romští nájemníci tvrdí, že je do práce nikdo nevezme. Pojď ven! Pojď sem a ukaž se! Pojď nám to říct dolů! Taky jsou bez práce, taky jsou sociálky. Čemu ona je opilá, ne? Ty máš jasný, ale kdyby nebyla ožrala, tak s těma fašounama tam nestojí teď. Má odvahu. Má v sobě litr vodky, tak šla dolů za něma, frérka. Čeho žijete? No zkrátka mám Tak musíte něco dostat, ne? A teď si to něco dostává. Ale ty ostatní dostávají nic. Který? Ty druhý. Aby spadli! Kurdy černý! Romské a některé další neziskové organizace tvrdí, že protiromské nálady jsou vyvolávány uměle některými politiky, kteří se tak snaží odpoutat pozornost od miliardového tunelování státních zakázek a dotací z Evropské unie. Jedním z autorů této taktiky měl být Vít Jakeš, který měl radit místním členům zastupitelstva, jak podněcovat protiromské nálady. Takto měla být odvrácena pozornost občanů od ekonomické kriminality politických špiček. Naschledanou.
Dobrý den. Prosím? Ale nic. Prdla jsi se? Ne. Ups. Čau. Ahoj, princezno. Co mu s tebou mluvit? Ty jsi nádherná princeznička. Pojď strejda ti dá penízky, aby si něco koupil. Sobě kup cigarety nebo něco. Nekouře, bude mít 14. Tak si kup třeba sušenku nebo cokoliv. Budeš tu. Víš, kolik mi dlužíš? Nemám. Jak nemám? Prostě nemám teďka. Fakt? Jako... Připadám ti jako bankomat nebo něco takového. Jo, jak? Nemám prostě. Chceš mě nasrat? Chceš mě nasrát, smrdě? Održel. Chceš mě nasrat? Chceš? Zlomí to, co? Nebo já mám kundu mezi nohama, nebo co? Jak to nevrátíš? Teď ti zlomím jenom malíček. Slyšel jsi mi? Tady máte 4 000 korun. Vracet teda budete 5 000 korun, jo? A ať vám ta ruka co nejdřív se uzdraví, můžete jít do práce, no. Děláš si ze mě prdel, nebo co? A dávám ti ruku na to, že ti to všecko vrátím. Jakou mi dáváš ruku? Dej mi tu druhou. Jo. Takže dveře. Takhle jdeš kolem toho, vytahuj, projdeme. Žaneto, prosím tě. Dali mi ze sociálky, že tam mám poslat nějaký dopis přes počítač. Můžeš mi tam zavolat. Tati, bohužel, ale já nemám kredit. Ukáčko, prosím tě, nemáš kredit. Ježiš, můžeš mi to otevřít, já tomu vůbec nerozumím. Tady to číslo mi vytoč. Ale já už tam mám málo kreditu, tak jim rychle zavolej a ti zavolej zpátky. Tak já si tam dojdu pešky. Nemáš telefon. Tati, co tam hledáš? Nevíš, že to, kde mám rodný líst? A proč bych to měla vědět? Nemáš ho doma? Když máma žila, tak to dávala do té velké žluté obálky, všechny doklady.
Nevíš, kde to je, kam to přišlo? No jo, tati, to nevím. To si máš hlídat takové věci. Ježíš, od 1965. Jak to mám uhlídat, Žaneto? Já se tě podívám tady mezi ty papíry a příště si můžeš sundat boty, jo? Mama. Koukej, dívej, máma. Koukej na fotky. Najdi tam i tátu. Hele, tati to tady nebudeš mít. To já už bych jsem dávno tady našla. Kukačko. No. Nevíš něco o tady tom? Ne, co to je? No, David si někde půjčil peníze. Neříkal ti něco o tom? Ne. No co je? Mě to sere, jak se k sobě my dvě chováme. Ty bydlíme ve stejném paneláku a jak kdybychom se fakt neznali. A ty dáš Vérku, ani nepozdravíš. Pamatuješ, když žila máma? Ona tě měla úplně ráda. Pojď dál. Pojď, tady si sedni. Hele, a ten, co šel od tebe, nebyl to náhodou ten, co byl v televizi? Já si myslím, že ho znám, že mě je nějaký povědomej. No, to je ta kauza. Jeho plný Facebook. Jo, ty vole, to je on. Co dělá politiku proti cigánům, ne? Hezky. Ten jeho barák. Přehnaný. Takovýhle šťastný tisícovek. Eura má schovaný v šuplíkách. Jakože moc. Takový nechuťárny. Co on po mně chce? Já už nemůžu. Nemůžu. Já jsem z toho úplně psychy. Pojď se. Hele, ty se o sebe aspoň dovedeš postarat, ale já ne. Já počítám, že tak do jara jsme na ulici, já jsem úplně bez peněz. Já tam na police. Je to krabička. Slyšíš, jdi? Já. Půjdu tam, ty půjdeš se mnou. Uděláme to. Má rád, když uškrtím, víš, takhle pořádně utahuju. Utáhnu víc
Ty potom pomůžeš s těma pytlema, tam dáme lole. Kdyby náhodou, tak jsme bludňorky. To to prostě posrali. Ale on to chtěl. Jako víš co, půl roku nebo rok, co takový lové. Co to je za chlapa? Normální svině, kurva, největší. Ne? My se budeme pořádně cigáni nechávat mrdat do huby. To chlapa nemusíme zabíjet. Jdeme tam s bráchama, dáme to rychle a bez problémů. Jenom nesmíme být blbý. Davide, já chci, aby holka a naše děti měly jenom školu. Prázdniny, hezký věci a to je všechno. Ne mi tátu v kriminálu. Co pak nás nechali, aby jsme si žili? Práce nebude, nikdy. Takhle vás zaopatřím na 10 let, koupím si auto, dělám si živnost a už nikdy žádná čorka. Slib mi, že se tady to vyhodí z hlavy ven. A Andreu taky. Hele, zítra si vyplať ten dluh. A na tady to téma už se nebudeme bavit. A můžete mi říct, kde jste na to ty peníze vzala? Půjčila jsem si od známý. Jako když nejsou peníze a je placení, jako to už je zakázáno si i půjčovat. No samozřejmě, že není. Ovšem v tom případě já budu potřebovat od té známé doklad, že vám ty peníze půjčila, protože doufám, že si uvědomujete, že zneužití sociálních dávek je trestné. A já potřebuju znát původ těch peněz. Jestli třeba nejsou z práce na černo, kterou vy tak často zneužíváte. Tady nikdo nic nezneužívá, na černo taky ne. Minulý měsíc si vydělám 5 kilo, nejvíš 1000 korun. Druhý měsíc sem přijdu a vy mi ty peníze stáhnete z těch peněz, na který já mám nárok. Tak můžete mi laskavě říct, jak se mám odlepit od dna. Já mám placení, já potřebuju zaplatit elektriku, vodu. A kde je zbytek? Já mám doma malý dítě. No samozřejmě, že my musíme tady každý váš příjem evidovat, to je snad jasné. Pro vás by bylo vůbec ideální, kdybyste si našla práci na plný úvazek. Představte si, že já tu práci hledám. Televizi se jim nedala, jenom kvůli holce. Teď si tu sedačku neslažel? Ta je rozbitá, musí se nechat opravit. No, Davide. Ale vidíš tu kameru? Ty vole, Járo, to už vidíme tady hodinu, ty idiote, ty vole. Nahoře okrádají jak můžou, jeden druhýmu mě ruce, zahražují stopě, nic se neděje. Jo, a nás takový malý, nás hrsti mají. Víš? Abych to nejradši otrhal a sundal to. Šlo by to? No, ty myslíš normální, ne? Ty myslíš, že má dilino, ty vole. S tebou fakt jako nejde vůbec nic. Prostě to brali s tebou, můžeš mi to říct. Všechno zgajluje. Jako s tím fakt nic nejde udělat, je úplně nenormální, dilino. Vidíš to, jak na nás čuměj? To čekal, ty lidí plný auto černochů, vole. Ale vy jste neflusej a neplivej, vole. Protože dneska ze svým poznají, kdo je náš fotr, vole. Fakt jo. Ne, ze srandy, vole. A když musíš tu cigaretu, tak mám jako ti to vzát, tu cigaretu dát. Říkám, tady je popelník, vole.
Kam bys jí chtěl tipnout? Vyhodí ven, ať nás najdou, ty idioté. Teď ti to tady vysvětluju. Sliny, DNA, ne? Co to nějaký rentgen nebo něco nějaká? Ne, to je naše máma, vole. Bože. Já ho normálně trefím, ty vole. Tak když tady jako pivnu, tak mám tě to zjistěj. Jo. Ty vole, David, kde ona šla ta naše máma, ty vole? Já nevím, asi přilete ze stropu, ty vole. Buď fukus ticha už. Tak to jako nevím, víš co, jsem to teda nevěděl, no. Víš co? Co to je? To byla asi ta uklízečka. Ale Davide, my bychom tam mohli být, no brácha. Jakože zblbnout, že jsme od elektroměru. Skočíme na ní, svážeme ji, stáhneme ji dovnitř, aby byla cesta volná. Pak si tam můžeme běhat, jak chceme. Kde jsi byl? Potřeboval jsem si pročistit hlavu. A kde? Chodili jsme. A s kým jsi byl? S kamarádama. Za rukou mi sedí, ty. Ukáž. Bolí tě to? Tak si ráno zajdi doktorovi, to se neplatí, ne? A tohle je co? Jsi kreslili desárinkou. Hele, slib mi, že nic neplánuj s Andreou. Slibuju. Přísahej na holku. Přísahám na hlavu Arinky, že ji zaplánujeme. Nazdar, Vácha, ty vole. Čau. Kde jsi s Andreou, ty vole? Všude tě hledám, ty vole. Sám nepřišel? Nevím, mám nějaké pochybnosti. Jaký pochybnosti, ty vole? Co je s tebou, ty vole? Pojď, jdem za ním, ty vole, pojď. Nebudem z toho couvat, ty vole, ty je dobrý kšef, brácha, ty vole. No, nazdar. Čau. Brácho. Ale budeme to dneska vykrást, ten rodinný dům, ten barák tam, jak jsme ho viděli. Co? Pojďme na to. O čem mluvíš? No, jak jsme tam byli, oblídli jsme si to a chtěli jsme prostě tam jít prostě. Ale... Ty se mnou na nějakou čorku jdeš? Ty si znají, čem se mnou dohodnu? Hele, poslouchej mě. Já jsem to viděl dělat. A on mi říkal, že já nevím. Zase stetovaný, ty On čová. říkal, pojď sem. A já říkám, tak co chceš, tak mi to řekni. A on říkal, běž tam. A já jsem šel. A jo, jako, víš co, jsem tam šel. Víš to, vy chudáci jedni, víš co. Já jsem tam šel, já.
Víš co? Chcípni tady, ufetuj se. Zmrde. Hru na tebe, vole. Nerozuměl si něčemu, řekl jsem chcípni, vole. Jsem ti, ale. Zdební, vole. Ale brácho, jsem na to plyn do toho spolu. Promiň mi to. Ale řekl jsem, že jdu od toho. Já jsem mu do toho nepůjdu, rozumíš, ty světovaný. Jdi do prdele. Chudákové. Davide, co to má jako znamenat? Děláš ze mě prdel, ne? Každý sám. Žádci normální, který svý kamarádka ti poučí, jak se ke mně chová, že jsi vzala peníze na ty tašky. Tebe ještě jednou s ním uvidím, tak tě zabiju, je ti to jasný? Pozor, jsi taková frajerka. Ty tam budeš jako dlouho stát s ní, jo? Aby si vyboupla. Já moc dobře vím, co ona dělá, že tě bude navádět. Tak si to hodně dobře rozmysl, buď ona nebo já. Kolik potřebuješ? 3, To tak 2,5. 2,7. Nemůžu. 2,5. A s telefonem? 2,7. Jste dole to zlato po vámě. Ježišmário, hova míst. Nestarej se. A buď ne törődjek vele, mi az? Belépel a házba, mint a nem is tudom, mi volna. Já ti Mi říkám, az? nestarej se, pocary. Hát itt vannak a családaid, na, ott van nekem. Törődjél vele. Na, mit szólsz hozzá? Mi van? Mi történt? Co ty se furt ozýváš? Hogy mit ozívám? Hát én itt vagyok vele, én törődök vele. Én mosok róla, én főzök, én adok enni neked meg mi kell? Já ti říkám, nervy, tady to není tvůj byt, to je mýho táty byt, je ti to Hát jasný? akkor nekem szépen Já felejt ti nemám co vissza. vysvětlovat. Igen, jó jányaid vannak, ott kint csavarognak utána, meg jönnek neked táskával. Ale já jsem přišla ke svému tátovi, tak ty drž hubu, radši se tady postarej o ten pořádek, co na, tady hát máš. arról van szó, ide hozod a gyermekedet, azt a kisjánt, hát eljön a szociálka. Mě nezajímá sociálka, tak si to tady uklid. Hát Co mě to zajímá, ty špíno jedna, podívej se, jak tady žiješ. Hát elviszi, se liszi a pénz, ha mit akarsz, jó jár. Hallgass, ne kiabálj! A co si já tady s tebou? Menj magadnak vele! Mě to si nezajímá. ne kiabálj! Még akkor lehord a jányot, hogy mocsok van itt. És még gyere ide lakni! Já ti říkám, drž hubu. Hát akkor mi a fasznak jöttél ide? Drž hubu. Hallgass! Mi van? Co je, Žaneto? Co se stalo? Skurvil se ti? Kurvila ses ty? Menj, szedd a kufferedot és menj ki magadnak! Itt a kisjány a cuciáka kijön, elvisz a gyermeket a lelencbe, ha mit gondolsz te? Nem szígyelled magad, te!
Tak. Ne, tati, to je tvoje postel. Ty budeš spát tady, my si s holkama lehneme tamhle a on klidně jako může jít do kuchyně spát, nic se mu nestane. No proč? Vždyť je to váš brácha. Ne, brácha náš to není, tak tahle paní taky máma naše není. No halud ezt a szót? No mondj valami! No hát, még én ilyet nem láttam, no. Rendesen halok meg az igekbe fülök, no. Kevés nyugdíjt kapok, még akkor titeket is tartsak a nyugdíjból. Apu, mi činali z Ogáďo? Láďa ho venku to, prosím tě, potkal, tak ho vzal sem. On přišel z kriminálu, měl jde spát, tak jsme ho sem vzali. Myslel jsem, že nám pomůže s penězma, že bere nějaký dávky a to se zlepšíme trošku. A seš ty normální? Jako ty si normálně vemeš chlapa z kriminálu? To se jako nebo, že vám může něco udělat? Že něco od něho dostanete? Prosím tě, já nemám srdce, abych ho chudáka vyhodil někam. Ty věříš každému? Tak to teda jako ne. My počkáme dole a ty ho mezi tím jako odsaď vyrazíš. Jdeme. Kam berete ten kočárek? zaberu ne, domů. ne, jak domů? To je můj kočárek. To je moje kočka, co děláš? To je moje. Pust to! Ty vole! Vraťte to! Ty vsadni od toho, ti říkám! Vraťte to! Co děláte, kurví? To je Já ti říkám, že zavolám policajti, pustíš to? Pust to! Do piči s tebou! Hned krádeš, ty krávo jedna! Ty krádeš, ty tam Ty pečeno něco, ty hned to bereš! To není ty, já jsem to našla to! Jasný, ty si to našla! Jo, já jsem to našla! Jo, nebo doma máš děcko! Jo, ty máš děcko! Její kočárek! Uděláš to mě to! Já kraněm, já nekraněm! Seru na to. Marek, až budem v balíku, ona se k tobě vrátí. Dejte mi 2 skotský na led. To je dobrý. Nejdeš nikam. Slyšela jsi mě, že jdeš do školy. Tady počkáš. No, vidíš to, proč mám chodit do školy? Vždyť nás tam stejně nějak nechtějí. Vrať se ke mně. Do toho kšeftu už nejdu. Přísahám ti na smrt tvý rodiny. Už na Sarenku si jednou přísahu dával, ne, ty debile. Ne, já jsem přísal na hlavu Árinky. Jsi mě špatně slyšela. Ty už nemá sádro.
se tam měla, radši mi to dali dolů. Ale pojedeme do Anglie a pro Sárinku i Kukačku tam bude budoucnost nějaká. Zrovna na nás tam čekají na někoho jiného. Jako co umí říct anglicky? OK, football, thank you. To je možná tak jediný, co ty zvládneš. Segra, neval, vrátíme se domů. Hele, nebuďte drzí, jo? To si dělá paní Kuba. Ty pičo, tak ten zjebenec vám neotevřel a tahle paní byla taková laskavá, že vám otevřel, ty vole, tak co jste za smrdí tady z kumy? Vole, buďte rádi, že vám otevřela. Co jsi udělal? Vrať se k němu zpátky. Já s kriminálníkem nebudu. Je to otec tvýho dítěti. Právě proto. Víš, že bez tebe bude prdeli, bude dělat problémy, průsery. Vrať se k němu zpátky. Nevrátím. Hele, ať jde nikam, kam patří. Menjen oda-onnan jött, szedje össze a táskáját, mert a fiúnak jön a felesége, állapotos. Cože? No a co mám teď jako dělat? No já s ní žiju. To co, jako je to možná tam jakoby, to bude u nás, ne? Snad. Ne, tam jak budu, tam, co je nějaká lesba, tam s nima budu. Co jsem jako nějaká nevěsta, žena? No, to nemůžu. S ní žiju, tak prostě bude tady bydlet s náma. Nezájem. Jak chceš uživit dítě? Až to narodí, tak se nějak postarám, tak budu chodit do práce, najdu si brigádu nebo tak něco. A mezi tím si můžu dát s telefonem, než se ti to narodí. Dejgaj, co je furt do píči? Ty vole, to se teda dopracujeme. Vůbec nezajímá. Když v dnešní době dítě bude mít dítě. No, provokuje. Prosím tě, co to říkáš? Děti je náš boží dár a naše bohatství. Je, prosím tě, to možná tak bylo na Slovensku, jak jste žili. Ale ne v dnešní době. Tam jste měli vodu zadarmo, jídlo zadarmo, ještě jste žrali kradený slepice a brambory z chatrče. Kde to žiješ? Sadily, ne? Všechno zadarmo komunistů. Voda, elektrika, škola, i škola, autobus, plyn. Jste David na můle, skadaj. Dneska je taky plný zármu, když se zaprdíš. No, co jak? Promluvil chytrý táta. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý My den. jsme ze sociálního úřadu. Usaďte. Dobrá. Právě teď říkám se, že koupíme záclony, kytky, že to tady vylepšíme, aby to trošku tady Ale tati, já jdu domů. No, pane Koky, my jsme vaše záclony řešit nepřišli. Takže já přijdu zase jiný den. Přišli řešit vašeho mladého, protože čeká dítě. Dobrý? Já klidně budu jak buzerant v reflexní vestičce chodit po parku a sbírat papírky. Já se potřebuji postarat o svou rodinu. Umíte česky. Já už jsem vám jasně řekla, že tento měsíc pro vás žádnou práci nemáme. A ta rekvalifikace co? Jedině zase až od příštího měsíce, ale to už jsem vám taky říkala. Na co tady jste? Na co? Pane Bandy, ono se těžko někomu schání práce, když má jenom základní vzdělání. Tak co mám dělat? Mám jít krát, mám jít do Anglie? Tak jestli si myslíte, že to tam bude lepší, tak můžete. To je dobrý teda, fakt, že jo? Svině černá, co si myslíš, že tady budeš ohrožovat ženskou? Co si myslíš tady, jakože co? A měla jste nějakou praxi? Necelý půl roku jsem měla praxi, ale pak tu továrnu vlastně zavřeli. Takže jsem teď na mateřský. Takže tohle máme kapesní váček, tady je namalovaná kapsa. S pátečkou, zaspátečkovat, zkuste trošku rychlejc na to, tak super. Žanet, nemějte strach, protože jestli budete umět čít, tak já vás přijmu. Ale v prvé řadě jsem se vás chtěla zeptat, kde bydlíte? V paneláku, ale tady poblíž je vlastně ubytovna, takže jsem přemýšlela, že spíš na tu ubytovnu by jsem šla. Jste šla na ubytovnu, jo? Kvůli dojíždění. A co, když vás přijmu, co mala? Přítel je máte nezaměstnaný. přítele, jo?
takže vlastně by byl scénu. A půjdete na zkrácený nebo na plný úvazek? Spíš na plný. Na plný? Jo. Jsem se vás chtěla zeptat, vy jste Romka, že? A nemusím mít strach z toho, že nebudete chodit do práce? Ne, to ne. Ne? Tak? Protože jestli vás přijmu, tak bych chtěla, abyste do té práce chodila. Jo. My tady opravdu máme děvčata, postižené děvčata, které jsou se srdíčkem, po mozkových mrtvicích, že mají i spravené stroje na to, aby jenom rukama. Takže já si myslím, že když vás přijmeme, že byste si toho měla vážit, že byste chodila do práce. Menj már, nézd meg ki az. Čau. Kde je Žaneta? Ki az? Ki van ott? Pojď dál. Dobré. Asi potřebuji mluvit, ale... Dej mi, prosím tě, skleničku, ať mu naleju. A nechci, ale to nám náladu. Dej si se mnou jednou. Nechci, fakt. Asi potřebuji mluvit. Dej si se mnou, paňáka. Co viděla jsou? Nemluvila jsi s ním vůbec. Neřešte to, pojďte, jdeme domů, je zima. Počkejte, kam pospícháte. Sedni si, Kukačko. Žanetko, víš, jak jsi byla malá, tak jsi byla hodně nemocná. Spadla si do komatu. No a jak jsi probrala, tak si nám vyprávěla, že jsi šla po takový krásný velký louce zelený. Na obě straně byly kytky. Ale to by se moc do té kopce nechtělo. Že si věděla, než dojdeš horu, tak bude konec. Šla si dál a tam si viděla takový velký pódium. Na tom pódium byl kříž a plno lidí tam byli a měli bílý hádry na sobě. A takhle tě strkávali zpátky, vráť se zpátky, ty ještě máš čas, ještě máš před sebou život, vráť se. No, takhle si se nám vrátila. Když jsme tě tlačili kočárem, potkali jsme takovou starou hodnou cigánku. A když se podívala do kočárku, tak začala mluvit, že budeš mít velký úspěch, dobrý život. Je mi to strašně blbý, že vám nemůžu pomoct nějak. Víš, že já vás mám rád strašně moc. Obě. Víte, jsem na tom špatně.
Nezvládám to vůbec. Tati, jdeme domů, je zima. Budete daleko, maminko. A nám bude tady smutno. Víš, to Sárku. Ty kabátičky. Ano, takhle hezky. Dáme botičky. Tak ahoj. Hele, kukačko, já už musím. Ale se granáty pro tebe. Kde jsi to vzala? Od jedného kluka. A to jako pro nic za nic ti prostě kluk dá telefon. Pro nic za nic, protože to je kamarád. Myslíš, že jsem pitomá, nebo co? Ty jsi to někde ukradla. Kukačko, neser mě, máme dost málo problémů. Jak si rozumím, že jsi ho ukradla nebo něco, tak si mě nepřeji, jasný? Já se pro tebe vrátím, jo? Pojď se. Se z toho dolů, Sáry, a jdeme. Tady máte klíče od koupelny. Máš zpoždění 4 hodiny. Píšu ti pokutu 200 korun. A za co? On chceš to kopat ještě souse, tak jsem mu půjčila klíče. Tahle paní tam byla, ona vám to klidně dosvědčí. Penle z Vareso. Tady není Šume? žádný komunismus. Když si půjčíš klíč, tak si ho půjčíš pro sebe a pro nikoho jiného. Ne, aby tam nezla celá ubytovna. To máš pěkný, no. Že jsi si našla práci.
Já taky plánuju, že tady odsaď odejdu. Postupem času. Pohodě všecko? Jo. Co je? O to volal? Někdo. Nikdo, jo? Ti zvonil telefon, ne? Ne, pozdě. Já mám tady práci, to nejde. Bal si věci a jdi si jdou. Ne. Žane. Že Bolkem dostala bez táty, Žanet? Chceš? Přestaň ty. Žanet. Přestaň. Co děláš dneska večer? Nic. No, našla bys si dneska pařit? Nevím. Čau. Vyhodíš mě? Co blázníš? No tam s něma nechci být, já chci být tady s tebou. Máš hlad? Chceš něco udělat? Jo. Jo? Co se ti stalo? To, hotovo. Halo? Mariane? Slyšíš mě? Halo? Davide, kdybyste nám mohl přijet. Hele, tak 2 dny a to tady zlikviduju, vrátím klíče a přijedu. Tady by byla práce. Jo, už tady nemůžu platit další měsíc. v lese, zeptat se lidí, já nebo tady do Německa, do továrny. Ale přišla kukačka, já ti zavolám později. Tak přijet sem a tady to dáme nějak dohromady. Já jdu dělat jídlo, jo? Jinak to nejde, víš, jak když ho tak máš. Je to rychlejší a jistější, víš co? Počkej. Žaneto, co ty tady děláš? O čemu jsi tam mluví? Ale já s tebou ne.
Jak ne? No slyšel jsi mě, že ne? No ty jsi všetkom gáči, jo? Ty tady stojíš ve frontě, ty jdeš na diskotéku, nebo co? A co ti je do toho, kam já jdu? A brácha co? Já od tebe? A co brácha, ty vole? A jako co tvůj brácha, co mám teď jako dělat? On s tebou nemá dítě, nebo co? A co tobě je do toho, jestli já s ním mám dítě nebo ne? Tak víš co, frérko, já jsem za chvilku přijdu. No. Jestli tady najdu na té diskotece, tak ti nakopu, protože si tam udělal zubní kámen, je ti to jasný? No tak to zkus. No to uvidíš. Tady odsud vypadni. Ty Je ti to jasný? vypadni, Já jsem idiot. za chvíli tady, uvidíš. Se tě bojím. Večer, tady ta slečna nemůže dovnitř, tak se rozhodněte, jestli půjdete bez ní, nebo Ona je tady s náma. nemůže jít ještě dovnitř. Předcházíme problémům. Půjdete dovnitř, nebo jak? Jo, asi půjdeme. Ukažte mi kabelku. Já ho mám prostě ráda, mám s ním dítě, ale nevím, co mám dělat. Že co? Že ho mám ráda, mám s ním dítě. Jedziemy dalej, dalej! Wyparo świetosławie,
Fuj. Já bych si chtěla vzít fakt nám, ale nejde to. Já bych se ani nešla, protože mám malý dítě. Čau, hoky. Vypadni, pojdi. Co? Jak? Stejně máš? Stejně máš ty? Hele, jo, ty co ho se znáš? nevšímej. To neslyšíš, jsme rodina. A žil s mým bráchou. Neznáš, co se stalo? Žena, Co je? Neser se mi do ní. já už radši půjdu, jo? Počkej, pojď sem! Pojď sem! Slyšel jsi? Nevíš, to nás nebo co? Pojď sem! Pojď sem! Super kraťa. Žene to! Dneska znílo všechno, jo? Jo? Jsi vyšel na změřa, ne to? Zachaj doma, jo? Ty děláš trénku, nebo co? Co je? Co je, žene to? Já ti říkám, vypadni ode mě. Jsi nachcená svý? Neboukej do mě, Co ty děláš? debile jeden. Jsi si chlastala? Jsi svetovaný? Jsi cigaretu, ne? Prosím. Co vyhazuješ? Co? To rovnou vyhodila, vyhoď to celý. Takhle, vyhoď mě do vzduchu, naši rodinu celou. Jsem si to vysadala. Že ty chodíš bočnama, asi nějaká lesba, nějakou píčo. Nebuď drzej na mě, ty idiote jeden, co ty dovoluješ. Jdi pryč. Nech toho! Víš, že jsem nesmrtelný? Víš? Skočím tady nahoru, tady. Víš, brácha tě potřebuje. Aby my jsme konec konců byli vždycky sobě dobrý. Já ti něco zaspívám krásného. Po noci stále usínám a tebe lásku vzpomínám. Po tváři mi slzy stékají. Po noci stále usínám a tebe lásku vzpomínám. Teď už vím, co je to zklamání. Už nikdy neříkej, že máš mě stále rád. Ani neví, co znamená milovat. Po noci chodíš jako dívka nesnází. Nezlobila jsi? Ahoj, čerte. Nezlobila jsi? Ty jsi zlobila? No. To je koně. Co to máš? Bolínko. Bolínko? Jaký bolínko? To mi odlezou na to. Ukaž mi břicho. Tak ještě. Jo, tlačí. Hele, Veroniko, jako holka celá dokosaná od štěnic a tvoje děti jsou plný strupu, proč jsi mi to neřekla? A co mám dělat? Mám se jít dolů a stěžovat si? Řeknou ti, když se ti to nelíbí, tak běž. Když jsi tak chytrá, tak běž dolů. A uvidíme, co ti řeknu. No já půjdu dolů, ale vy se jako koukám na vás, vy se jako bojíte. A kde půjdeme? Kde půjdeme s tolýma dětskama? Kde já půjdu s tolýma dětskama? Nebo ona kde půjde? Ale to není normální tady, to Mě chápeš? do toho nemíchejte. Já jsem měla svých problémů dost a Kde No, já mě půjdu z s toho už tolýma bolí dětskama? no. Nebo ona kde půjde? Na to nemyslíš? Jste taky doštípaný. No nejsem. A
tady to je co? To vidím, že jste do Štěpana, ukažte mi Ty mě chceš, Ne, že ale tak půjdeš ukažte. dole, že vyženeš všechny štěnice ven. No neuděláš nic tady. Víš co, zeber si jednu a promluv si se štěnicou. A řekni, běž ven. Já vám říkám, puste mě dolů za ním. No nejdeš. No, jakže nejdu? Ty si půjdeš stěžovat, budou si další degeši, ocety špíny, co to tu donesli z Německa nabídky, nebo odkud to mají, já nevím. Budou si stěžovat a co mi, co budu prostě za ní. Jako tady si mi, co ten buzerant bude dělat. Já mu tady nebudu naplatit, že nemůžeme jít s holkou na ulici ven, tak si tak No za to může kurva tam. Víte, že jsou tady štěnice? Jaké štěnice? Nikdo neví. Jsi svatý? Se podívej. To nevím, o co se to tady mohlo vzít. Tady. Mě to nezajímá, nikdo vás tu nedrží. Všichni tady máte dluhy, mě to nezajímá. Zbalte se, seberte se a můžete jít. To kurva, váš co problém. ty myslíš, Co si myslíš? Ty se uklidní, nebo zavolám policajti a bude sedět. Kurva, dobře sedět, pičo. Pičo, ať ti jebneš, kurva. Pičo, co se rádi, já se mluvím, kurva. A ty to ti piči na komu, kurva. Říkám, Proč tady po nich jdeš do piče? největší problémy děláš ty. Děláš mi tu revoluci, děláš tu rozbroje. Ostatní to nedělají. Takže se můžeš sebrat. Jaká klidně, revoluce? není Dej žádný nám problém. vláky do ruky. Já mám s tebou podepsanou smlouvu a neser mě, nebo to půjdu dát na sociálku a zavolám jsem televizi. A pak budeš takovej bordel, že se zblázníš. Tohle je soukromá ubytovna. Do ní žádný sociálce nic není. Tam ji nesmí přestát. Nahoru. A to nemluvím o tom, že mi tady pořád někdo maluje na zeď. Kdo to udělal? Takže Kdo to tady namaloval? To maloval, já jsem všichni... Osobně ty. Kdo Že to ti tady malují namaloval? pozdech, to ti vadí. A že ti jsou dokosané od štěnic, to ti nevadí? Takže ten nápis nechám odstranit a vše vám to napočítám. Vše vám to rozpočtu. Aby si Jak měl tady peníze v stojíte? kapse, ne? A vy všichni se teďka seberte a běžte na cimry. Okamžitě, už vás tady nechci vidět. A jde na do kopu, do kopu. Že na ty ten vyjebaný. Jaký vytahuješ? On se svědí, ty jsi šlašky. Pojď, já si tě chytím. Nazdar. Čau. Ahoj. Tak vy tady jako děláte pasáky, jo, s Davidem? Pasáky. No, ty myslíš, tady ty bordely, to jsou dole, jo? To je Ukrajinců, to není naše, my s Davidem děláme v Německu, prosím tě. Jen by to tak bylo. Poslouchej, když tady zůstaneš, všechno přitáhneme nový, koupíme nový, ale musíš tady zůstat s Davidem. Že jo, ne? Musíte tady zůstat, ne? No, tady natáhneme nový cigány, slušný a uděláme celou bytovku perfektně tady. Pojď do kočárku. Do kočárku nedávejte tady. Je tady za rohem. Aha. Jíčo,
Jíčo! Ale, podle Kučárek nahoru. Co to je za káča? Gáďa, to jsem našel někde, víš, Klatovek tam na náměstí a neměl kam jít, víš, tady to, tak jsem ho vzal. Máma ho týrala, ne? Mlátili ho baráku, ne? Tak jsme ho litovali, tak jsem ho vzal k sobě, víš. Bezdomovec, víš, je. Co to? Nic moc, ale už se nechytá. Jak to? Nemá práci už 10 let. Víš to, co takové už. Hodím zem. Dám ti kabelku, pojď. Jakou kam už máš náhradu? Ne, žádný, to když jsme na křtínách, když se tady popíjí neasí, tak žádný neasí. Jsou tam, prosím tě. Žana, víš, jak jsem rád, že jsi přijela? Práci mám tady u Mariana. V eurech jí mám. Ale to ještě není jistý, že já tady zůstanu. Neblázni, lásko. Lásko, jsi tady baví s jinýma ženskýma? Jako na co jsem já sem přijela? Za kým? My ti nescházíme ani jedna, ani já, ani holka. Já mi smutno za holku i za tebou. Proč tady asi sedím sám? No, ty holky tady seděly úplně bokem. No teď si sám tady neseděl. Ale přestaň, Žana. Prosím mě, co děláš? Ty nežárlíš, to je naše rodina, ne, asi ne. Tak nežárli, ne, to. Tak mu věř, ne, Žáne, to prosím tě, ne. Že jsi vždycky byla moje jediná, to přestaň. Luka, nácha. Já nechci. Ale přestaň. Já ti říkám, že nemám hlad. Ale... Má tady jest. Chceš pít? Ukaž nám, pít. Ale víš, že jsem tady kvůli práci, přestaň. Kolik je hodin? Bude válcí. Takhle, tížko. Si takhle hraješ? Jo. A nezblbila jsi? Nevím.
Davide, vstávej, dělej. Do práce, dělej. Mariane. Mariane vzhůru. Spí. Tak ho zbuď, musí do práce. Mariane, nespí. Mariane. No. Nespí. Já nespím. Dávej pozor. Ještě to schází, aby jsme se tady zabili. Nemáte chlast a to je vaše blbost.